Ahoj, děti. Miláčku, nevíš náhodou, co dneska dávají v televizi? Jsem strašně utajený z práce. Tak já se podívám. Je, fotbal, slavuje proti Hradci. To si nemůžu nevědět. Z komentátorského stanoviště se vám hlásí David Gaca. Dnes budeme sledovat zápas Bohemian Slav. Slyšíme úvodní hvist a úvr vykopává Čerčíka, ten posouvá zpátky na úvra, úvr střílí a je to to! Tatínku, na fotbal se můžeš dívat přece i o víkendu. Dnes mají vysílat módní přehlídku z Paříže a ráda bych se na ní podívala. Dovolíš? Zvířata i jejich skrýše kreslí.